Zdravím, vítejte na kanálu projezdgolf.cz. Mám tu dneska dalšího hosta, kterým je Kuba Semrát. Ahoj Kubo. Ahoj. A my půjdeme zase fieldwork a můžete nás sledovat, jak hážem, a Kuba vám u toho něco poví. Jo. Tak jdeme na to. Tak co Kuba, jak trávíš teďkom off-season v disc golfu? No, tak teď mám momentálně zkouškový, takže nestíhám úplně chodit na hřiště. Mhm. Ale v rámci české reprezentace založili skupinovou skupinu na aplikaci Stravě, takže se tam vlastně navzájem a snažím se tím pádem každý den minimálně aspoň cvičit nebo dělat nějaký pohyb, což mě taky pomáhá určitě k tomu disc golfu, ale na hřiště nebo abych mohl trénovat nějaké patování, to teď moc úplně nestíhám, no. Mm-hmm. Takže na Stravě to je aplikace, kde vlastně, to je jako Facebook pro běžce, že, cyklisty a jo, tak. Jo, přesně tak. Tak to je fajn. A soutěžit v minutách nebo na kilometry, nebo jenom, aby tam někdo, abyste tam prostě něco měli? Jestli vůbec soutěžíme, ale spíš prostě tam vidíme ty ostatní, co dělají, tak to jako motivace stačí, ale tam to ukazuje tabulku podle času, myslím. Jo, jo. Podle času stráveného nějakou aktivitou pohybovou. Jo, tak to. Takže disco teďkom vedlejší nebo chodíš? Většinou stíhám tak jednou, dvakrát do 14 dní, no, asi za hřiště. Jinak moc ne. A patování? Patování, jelikož jsem na kolejích a nemám úplně koš, tak je na tom stejně jak to hraní, no. Když se dostanu na hřiště, tak si zapatuju a to je celý. A kdy tak plánuješ jakoby víc kopnout do disc golfové přípravy? Ten další semestr ve škole bych měl mít víc volnější, i když budu psát bakalářku, tak snad to bude volnější. Jo. A měl bych se na to hřiště dostávat víc, no. A co studuješ teďko? Můžu říct? Studuju na VUTčku, obor, jsem vlastně na elektrotechnické fakultě a studuju obor automatizace a měřící technika. Mm-hmm. A co dál, budeš pokračovat to? Máte magisterský obor? Jo, plánuju se určitě přihlásit, ale to, jestli to budu studovat, to ještě je ve hvězdách. No. A co jinak, kdyby ne? Něco jiného nebo víc naplno disc golf? To právě se myslím ukáže podle této sezóny, bych řekl. Aha. Ale momentálně je to spíš nakloněný k tomu studiu, no. Takže teďkom na sezónu od nadcházející sezóny máš určitě velké očekávání. Jo. Mám už naplánovaný prakticky turnaje, na který bych chtěl jet. Ale je to právě upravený na základě toho, že budu státnicovat a budu psát bakalářku, takže z jara toho moc úplně nestihnu. I když právě v březnu jsem přihlášený na první Eurotour v Chorvatsku, ale březen je právě začátek, nebo ještě ta první část toho semestru, takže by to nemělo být v té škole tak náročný časově, takže by se to dalo zvládnout. Uh-huh. A právě před tím turnajem už chci pořádně jako trénovat, takže snad bude víc času, no. No jo, aby to vyšlo. Z minulé sezóny vychází, jo, takhle. Úplnou sezónu jsi zahrál dost dobře. Jsem dělal tvojí PDJ profil, tak nejhorší výsledek je čtvrté místo na mistrovství Evropy. Což určitě považuji jako špatný výsledek, že? A já si myslím, že ještě hůř jsem skončil na Bůřově, ale tam jsem byl pátý, si myslím. Tak kecám, ano, Bůřov. No, dobře, že jsi to zmínil. Jo, na Bůřově jsi byl pátý. No, jak bys to hodnotil, tu sezónu? Jako, asi čekám odpověď, ale jak bys to řekl svými slovy? No, tak jako, když to na začátku sezóny, že budu mít takovou sezónu, tak bych mu určitě nevěřil. Takže jsem hodně rád za to, co se mi povedlo za úspěchy. Vlastně povedly se mi takový jako i dlouhodobý cíle, jakože vyhrát mistrovství republiky, vyhrát mistrovství střední Evropy.
a povedlo se mi to relativně rychle, což jako za to jsem hodně rád. Mistrovství Evropy to bylo ještě takový, to jsem jako vůbec nečekal, no. To byla taková smršť, ne? To jo. Všechno po sobě. No, jak bys popsal tu atmosféru, zvlášť asi v posledním kole, jaké to bylo, ne z našeho pohledu, ale z tvého? Jo, tak ze začátku na prvních dvou jamkách jsem byl nervózní, ale to jsem byl asi v každém kole. Proto tomu odpovídala třeba ta jednička, kde jsem byl v každém kole v kruhu a nedal jsem tam ani jeden pad. Mm-hmm. Ale jelikož pak prostě tam byla obrovská podpora ze strany českých discgolfistů a to mě, myslím, hodně namotivovalo, pak jsem úplně přestal být nervózní a bylo to fakt parádní v tom kole, no. Sledoval jsi nějak skóre? Viděl jsi, že jsi podobně s Jonou, nebo? Jo, tak já většinou, i když skóre nějak nesleduju, tak ho stejně vím. Aha. Prostě nepovede se mi ho zapomenout a ani mi to nějak nevadí. Ale jako tak v půlce jsem tak nějak tušil, jak na tom jsem. A skóre jsem začal sledovat až třeba v té druhé třetině toho kola, no. Takže na posledních jamkách si věděl, že ti ten pad že je o čtvrté. Jo, jo, jo. Wow. Pedálka. Nice. Jdem sbírat disky. Klidně můžem. Když jsme se bavili, že jo, o mistrovství Evropy, tak dalším vrcholem byla asi mistrovství republiky. Jo. Jak jsi šel do posledního kola? Já věřím, že tam vyhrával Bohdan o hod nebo dva? Ne. Jo, nějak tak vyhrával, no. V tom, tak s čím jsi šel a jak jsi držel nervy během toho posledního kola? Celkově mně přišlo, že jsem v těch Budějovicích nebyl jako vůbec nervózní. Ani mi to nepřišlo, že to je mistrovství republiky. Prostě já jsem tam přijel s tím, že si ten turnaj chci hlavně užít. A tak jsem to hrál, no. Nebyl jsem nervózní, takže v tom posledním kole se mi konečně dařilo patovat. A to si myslím, že je u mě to nejdůležitější. Většinou, když se mi v kole daří patování, tak mi jde všechno, no. A takže bavili jsme se o mistrovství Evropy, mistrovství republiky. Co je takový jako moment, na který nejvíce vzpomínáš z loňské sezony? Nemusí to vyloženě vítězství, ale na turnajích a tak. Tak. Asi to třetí kolo, nebo to finálové kolo toho Konopiště, protože ta atmosféra v tom kole, hlavně ta podpora od těch diváků, to bylo něco neuvěřitelného. Mhm. To musel vždycky, no, když si chci spomenout na nějaký dobrý moment. A když jsme vytáhli dobrý, tak na co nevzpomínáš? Dobře, jako co by si na těch turnajích změnil z loňska? No, tyjo. Asi ten Bůřov, tam se mi fakt nedařilo, ale to bylo, nevím, čím to bylo způsobený. Je možný tím, že jsem si počítal tréninkový kolo, protože v tréninku jsem šel nějak minus 12 nebo něco takového. Pak jsem to nezahrál ani dohromady za ty tři kola. Ale tam mě vždycky potrestala ta první devítka, takže asi, když bych se teď na to podíval nějak zpětně, tak rozhodně si nepočítat tréninkový kolo. A spíš než třeba trénovat, já jsem, myslím, šel i dvě tréninkový kola tam. A spíš než jít dvě, tak se spíš zaměřit na nějaký ty jamky, kterými tam nešly. A trénovat je víc, no. Takže z každý špatného vždycky plyne nějaký ponaučení, takže vždycky si z toho snažím něco vzít. Aha. A cítíš tak ne tlak? Protože mistrovství republiky se bude hrát letos na Bůřově, že? Jo. Tak jak na to pohlížíš? No.
mám v plánu určitě se tam zajet několikrát jako zatrénovat, když to půjde. Mm-hmm. Ideálně i teď po zkouškách, když budu mít čas, tak bych se tam zajel nějakým způsobem jako zatrénovat. Ale je pravda, že ještě vůbec nevím, nebo nevíme, jaký je layout. Jestli se to nějak změní, nebo ne. No, co se pamatuju, tak měl asi být nový, no. Takže to bude docela těžké to natrénovat. Teďkom taky podnikáte videa na YouTube. Jaká je ta cesta, jako co bys o tom pověděl? No, tak... Důležitý mít nějaký nápad, co budu vůbec natáčet, že jo? Což je asi ta nejtěžší věc, protože když mě napadne něco dobrýho, co se zároveň bude dobře natáčet, tak pak jsou všechny ty další fáze jednodušší. Ale jinak nevím, co víc k tomu říct. Tak ok. Já nevím. Jako, jak se proč, jaký byl impuls k tomu začít? Tak protože jsi to začátek stočil s Mírou, ne? Jo. Houka. No tak, proč jsem vůbec začal natáčet? To bylo... Z začátku jsem vlastně natáčel jenom prostě nový hřiště, na kterých jsem dával jenom tréninkový kola. Což mě zároveň dost bavilo, protože to bylo prakticky mě natáčení jenom toho, jak hraju a nemusel jsem k tomu nic mít připraveného, moc tam mluvit a tak. Ale když jsem pak viděl, že ty videa mají prostě nějakou sledovanost, tak jsem si řekl, proč to jako neskusit a nějak to nerozšířit. Takže jsem pak zkusil natočit i nějak pár jako jiných videí na nějaký třeba informační, kde jsem mluvil o PDGA, nebo kde jsem vysvětloval nějaké techniky, hodů a podobně. Mm-hmm. Ale třeba teď v nadcházející sezóně se chci víc zaměřit na základě zpětné vazby od diváků. Se chci víc zaměřit na vlogy z turnajů a podobné věci. Mm-hmm. Což já si myslím, že ještě ani pořádně nenatáčel. Aha. Ale docela se na to těším a chci začít už právě tím prvním turnajem v březnu do Chorvatska. Takže určitě se máte na co těšit. Nebírejte kůl na YouTube. Mám někde odkaz kolem videa. Když tu teďkom takhle hážeme celý back, na co se soustředíš přitom? Soustředíš se na... Situujeme teď, že jdeš prostě házet, nebo si na něco dáváš bacha? Tak samozřejmě se snažím, abych házel tou technikou, jako je to pro mě ideální. A zároveň vždycky se snažím pracovat v off-season na něčem novým. Momentálně je to práce levý ruky, kterou, abych ji neměl celou dobu utila, i když jako, je to... Jedna z těch nejjednodušších věcí, která vám může dost pomoct, mít tu levou ruku u těla, ale... Na tom pracuju teď já. Ale když se podíváte na několik profíků, jako třeba Paula McBetta, nebo Simona Lizota, tak všichni s tou levou rukou a mají u toho těla až právě v době toho hodu, což... se snažím i já, ale momentálně nemám úplně moc času na to trénování, takže uvidíme, jak to půjde, no. Jo, takže vyloží na techniku. A když hážeš, že ty jsi mě to učil, soustředíš se, nehážeš jen tak, ale soustředíš se na nějaký bod, že? Jo, vždycky se soustředím na nějaký bod třeba v dálce. Nebo když to má být nějaká tunelová jamka, tak se klidně soustředím na nějaký strom, který je 20 metrů před sebou, s tím, že vím, že budu házet analyzer a že ten disk předtím zahne. Mm-hmm. Ale vždycky se snažím mít nějaký bod, na který mířím. Teď to bylo co? Rozhodně to pohyblivé auto. Cože? Rozhodně to pohyblivé auto, že? To ne. To bylo na tu budovu vzadu. Na benzínku, jo? Jo.
jak se dostal na konopišti k té lišce? Prosím. Jo, to je dobrá otázka, no. Já jsem vždycky před několika lety viděl na Instagramu několik zahraničních známých hráčů, třeba Jeremyho Collinga nebo Finney, jak se s tou liškou fotí, takže to už je známá věc let. A já když jsem vlastně po třetím kole konopiště zjistil, že budu na lead card, tak jsem pak celou dobu přemýšlel, co bych mohl udělat za sketch nebo za něco vtipného na tom představení těch hráčů. Popravdě jsem nic nevymyslel a ráno jsem přišel do tréninkového centra, kde seděl Krištof ve stánku a měl tam tu lišku. Takže v tu chvíli už to bylo prakticky jasný, ale já jsem z začátku do toho nějak nechtěl jít, ale po ne až tak dlouhém přemlouvání od Krištofa, od Matěje, jsme se dohodli, že mi to tam kluci odvezou a tak to vzniklo, no. Co z toho bylo jakoby nejpamátnější následky tady toho počinu? Jo, tak ta fotka se objevila třeba na Facebooku nebo na Instagramu jednoho známého publikatele, který tam dává právě memečka PDJ Rodman. Nebo na videu toho nejbizarnějšího, co se stalo za uplynulý měsíc. Takže psali ti, dostal jsi zprávy i ze hraničí určitě. Jo, jo, bylo tam spousta komentářů a tak, no. A od té doby, když jsem byl na nějakém turnaji, tak většinou se mě tam první otázka, když se mě někdo zeptá, kde mám lišku třeba. Já se hodně ještě vyhážu, to už končím. Já už nemám co. Ty vole. To je dobrý kontroler, jo. Už asi nebudu házet dál. Místo hajzru, jo. Když bych tohle potřeboval hodit někde kolem manda. Tak to bylo pro dnešek všechno. Díky moc, Kubo, za tvůj čas a že jsi nám odpovídal. Jo, já taky děkuju. A vy odebírejte, sledujte Kubu na YouTube, Instagramu, odebírejte pro Disc Golf a ať vám to lítá. Ať to lítá.